Dobrý deň, prajem. Takže o chvíľočku začíname. Tak ako sme slúbili, o 11. je dnes perfektné vysielanie Tajemstvo zdravia, alebo po česky Tajemstvo zdraví v roce 2024. A dnešnou témou bude súl, alebo po slovensky sol, jeden z klíču ke zdraví. Takže čakám, že sa pripojí Peťo. Pevne verím, že sa to podarí. A máme dnes pre vás pripravené veľmi zaujímavé otázky, odpovede, respektíve ja otázky pre Peťa, on odpovede pre nás. Takže sekundičku mi ešte dajte, pevne verím, že to už to tak bude. Takže ma tu vidíte, pozdravujem vás z Bali a máme tu už aj Peťa. Takže Peťo, pozdravujem ťa do Prahy. Ahoj Milane, taky tě zdravím a zdravím i posluchače. Super, takže dneska je to úplná paráda, ja sa veľmi teším. A na začiatok, samozrejme, všetci tí, ktorí ste tu, tak vás vítame. Určite napíšte nám do komentára, odkiaľ sledujete, pretože sme veľmi zvedaví. A ja vám pustím také kratučké video o soli a potom mám pre vás, nie pre Peťa, ale najprv pre vás, pre všetkých, ktorí ste tu, otázku. Takže prosím, nezabudnite si pozrieť to video. Má to iba pár sekúnd a potom bude veľmi krátka, veľmi jednoduchá otázočka. Takže vás poprosím, keby ste potom na tú otázku odpovedali. No, takže už sme tu, takže ešte raz krásny deň, bolo to veľmi kratučké video a moja prvá otázka je pre tých, ktorí nás sledujete z Čech, to znamená v češtine, jaká místa se solí máte spojená vy, alebo po slovensky, aké miesta máte spojené so solou vy, to znamená, že keď počujete sol, čo vás napadne úplne prvé, kľudne napíšte do komentára. Ja sa priznám, že ja keď som tú otázku, akože aké mám miesta spojené so solou, tak ja neviem, ako so solou si pamätám vždycky, že nám nadávala babka, mama, keď sme boli malé deti, že nesmieš toľko soliť, lebo to je zlé, to není dobré, odídu ti obličky, to není zdravé. Takže prosím vás, tí, čo nás sledujete, napíšte odpoveď na túto otázku. No a samozrejme, Peťo, ty máš aké miesta spojené so solou? Medzi tým sa spýtam teba, lež nám odpovedajú diváci. No, já jsem byl třeba v Rakousku přímo, kde se těží vlastně ta sůl a mohli jsme se podívat vlastně na tu těžbu a bylo tam skvělý, že jsme se tam mohli, že nám vlastně dali to oblečení jejich helmu a mohli jsme jít přímo, kde těží tu sůl. Takže jsme viděli i tu historii, promítali nám potom i video, jak vzniká ta sůl, kolik let, jak se to pohybuje vlastně v tom zemském podloží. Takže to bylo velmi zajímavé a pak jsme si mohli vlastně ochutnat sůl a koupit si. Jo, takže to bylo příjemný, no, to bylo v Hallstattu vlastně v Rakousku, takže určitě doporučuji. Super, a kde to bylo, prosím tě, v Rakúsku? Hallstatt. Aha, dobré, OK. Salzburg. Super. Salzburg, Ja v Salzburgu, takže v Salzburgu som bol niekoľkokrát, vidíš, že to som nevedel, že takéto niečo tam je. Samozrejme, Salzburg je akože hrad soli alebo rodný sad. Takže je to fajn. Dobre, takže poďme dnes na teba, alebo poďme ďalej na teba, pretože píše nám tu Lenka, takže Lenka píše dovolená na Kapverdách a Salinas, človek sa vznášel na vode. Super Lenka, ďakujem veľmi pekne za odpoveď. Všetci tí, ktorí ešte budete chcieť odpovedať, neváhajte, napíšte to do komentára. A ja hneď položím otázku Petrovi, takže Peťo, jaká je role soli v lidském tele a proč se říká, že je sůl nad zlato? Samozrejme, my sme tu hovorili, že, a ja som to aj dával do storky, že budeme sa baviť sol nad zlato, aj ten headline dnešnej je taký, že sůl nad zlato. Takže prosím ťa, ešte raz, jaká je roli soli v lidském tele a proč se říká, že je sůl nad zlato? Tak my jsme sami jako člověk složený, že jo, z té soli. Když já vezmu, že když brečíme, tak roníme vlastně slzy, ty jsou slaný, jo. Když vlastně moč, tak je taky slaná, krev, vlastně roztok fyziologický, tak je taky slaný. A hlavně sůl
nám pomáhá jednu z nejdůležitějších kyselin v našem těle, vytváří kyselinu chlorovodíkovou, která nám pomáhá k trávení. Jo. Jinak samozřejmě mozek máme vlastně v roztoku solným nebo lymfa, takže nám to pomáhá jako formou elektrolytu, protože jsme jakoby energetické tělo, takže nám to pomáhá jakoby komunikaci a propojení vlastně jako vodič. Aby super. Věci a hlavně skvělý je třeba, když dítě je v bříšku maminky, tak vlastně ono plave v moři. Takže tak to je. Takže aj tam je solná voda, no to je zaujímavé. Takže my jsme v podstatě jakoby ta sůl, jo, hodně ze solí jsme spolní, jo. Sodík je velmi důležitý pro nás, no. To je zaujímavé, toto by ma ako nikdy nebolo napadlo. Ale dobre, poďme ďalej na ďalšiu otázku. Existujú... Proč ta sůl je na zlato? To je velmi důležitý právě, protože plno lidí bylo tady... No, lebo je tá pohádka, to preto je sůl nad zlato. To jedenkrát, tam je to hezky udělaný, ale hlavně ono, když byli vojáci a zůstali na ostrově, tak nebyla krev, vlastně transfúze, tak se používala mořská voda, protože mořská voda je jakoby nejblíž fyziologicky vlastně i minerálově k naší krvi. Aha. Takže třeba tohle je zajímavý už jenom, anebo protože i v těch, kde je teplo nebo podobně, jak si vzpomenete, tak vlastně dneska máme běžný věc jako ledničku třeba, jo. A dřív vlastně lednička nebyla a sůl má perfektně jednu úžasnou vlastnost, kdy ona dokáže uchovat tu potravinu, to maso, jo. Takže ten obchodník mohl takhle jít přes poušť a mohl ještě to maso prodat. Jo, takže to bylo velmi, velmi důležitý a právě tam i bylo ukázané, že se kdysi dávalo vojákům, třeba ve Francii nebo podobně, tak se dávala půlka žoldu vlastně v soli. Aha. Že se platilo normálně penězma, jako takovýma lidma, co byli v tu dobu, ale normálně půlka v soli, protože oni díky tomu si za prvý uchovali i ty potraviny. Jo. A právě to je zajímavé, že podle toho i vzniklo i anglické slovo vlastně celery jako vejplata. Tak to je ozaj zaujímavé, no. Takový hezký propojení, jo, vlastně i k té historii, jo. No super, takže a tá sol bola prvá, to je teraz taká medziotázka, čiže tá sol ako taká bola prvá v jaskynách, alebo bola morská sol? Tak beru, že mořská asi sú, jo. Asi, ja si tiež myslím, keď sa o tom bavíme, že to takto bolo, lebo ja mám pre teba pripravenú ďalšiu otázku. Existujú samozrejme rôzne typy soli, napríklad morská, preto ma to hneď napadlo, že morská, himalajská, ružová, kamenná sol a tak ďalej. A teraz moja otázka je, že majú niektoré z nich väčšie zdravotné prínosy než ostatné. Tak, a potom ešte taká podotázka, aby som nezabudol, že akú vlastne doporučuješ sol ty, ale teda poďme na to, že existujú rôzne druhy a či majú niektorý ten druh má väčší prínos pre naše zdravie, alebo niektorý má menší? Tak nejblíž k nám je asi ta mořská sůl, tak jak jsem zmiňoval, že my jsme i část z toho moře, ale jinak samozřejmě himalajská je taky fajn, má 72 třeba minerálu, nic kamená, určitě záleží zase, kde se těží, v jakých podmínkách a podobně, takže podle toho má i vliv v té kvality, co my jsme vzali, nebo my se pohybujeme k té nejbližší soli fyziologické, nejblíž našemu tělu, když tak ta má až 82 minerálů, jo, což krev má 92, protože ono z toho moře se vařuje. Takže to je jedna věc. Druhá věc, těží se jiným způsobem, jo, to znamená, že tahle sůl, vlastně ryzekeltská sůl, tak se těží, nebo vlastně z toho moře jde kanálem 7 kilometrů, teče takovým lehkým malým, takže přírodně se čistí od mikroplastů a všeho. A jde to potom do solných jíloviští, jo, kde se to potom ruční technikou keltskou starou 1500 let vlastně sbírá formou takovýma dřevěnýma hrabítkama, kde se to vlastně schrnuje a pak se to nechá vlastně 4 roky ještě sušit, jo. Takže ona má ohromnou sílu, energii, je velmi prospěšná pro naše zdraví, jo. A takže to je tá rýza keltská sol, hovorí, že je taká veľmi prospešná pro zdraví, áno? Nejblíž našemu tělu vlastně, nejblíž k našemu nejvíc prospěchu, protože má nejvíc minerálu, jo. Když vezmu klasickou kuchyňskou sůl,
tak tam má jenom 2 minerály a ještě tam právě bohužel je domíchaný, aby byla sypka, tak je tam ještě hliník. Tím pádem se říká, že je to i pomalej takovej jed, protože když to dlouhodobě užívám, tak on mi potom zvedne se třeba tlak, může, nebo jiné věci. Jo, zdravotní problémy můžu mít po ní. Dobre, OK, takže poďme ďalej. Ty hovoríš, že najlepšia podľa teba doporučuješ, že tá Rízy keltská sůl. Ja som na to sám zvedavý. Priznám sa, ešte som to nikdy nejedol, ešte som to nikdy neskúšal. Neviem, či tu na Bali takú nájdem. Pozriem sa na to. Pravda je tá, že mne prirodzené k tomuto, keď sa bavíme, tak hodím takú súlku a napíšte vy, čo nás sledujete, akú sol používate vy. A možno nám napíšete vy niečo také, čo bude zaujímavé a budeme za to veľmi vďační. Ja si pamätám, že od malinkého malička, ako chlapec, keď som bol prvýkrát pri mori v Chorvátsku, tak odvtedy milujem morskú sol. Odvtedy nekupujem tú klasickú, ja neviem, jak sa volá tá klasická sol. My máme na Slovensku solivár Prešov, takže nechcem robiť teraz antireklamu, ale proste tú obyčajnú sol. No, takže tá morská sol je taká príjemná. Tu na Bali som si kúpil tiež také plastové flaške a tá sol má úplne inú chuť, pretože asi pravdepodobne tam není ten, čo to tam je, čo si hovoril, hliník, či čo? Oni jsou tam jenom 2 minerály, jo. Vemte si to, že jsou tam jenom 2 minerály a tady je 82. Takže tak je to ochuzený, jo. Tak to áno. Ale je tam sodík a chlorid vlastně, jo. OK, dobre. Takže to jsou... tohle právě dělá ty problémy, jo. Takže to som ani nevedel, to je super informácia, no díky. No a poďme ďalej, takže prečo doktori doporučujú menej soliť vo všeobecnosti? Ja som to povedal na začiatku, že ako malý chlapec, tak babka aj mama, že neopováž sa soliť veľa, lebo to bude zle, to je nezdravé, to nemôžeš. Takže prečo doktori doporučujú menej soliť a o akej soli sa bavíme? Takhle, to, co jsem před chvílí zmínil, tak je ta kuchyňská sůl hlavně, protože ona, jak jsem zmínil, jsou 2 minerály, plus je tam hliník, to je jedna věc, takže mi to spíš škodí. A druhá věc, ta sůl vlastně, jakoby já ztrácím po ní chutě, jo, to je vnímání, to znamená, že o to víc solím. Takže ty lidi vlastně necítí tu slanost, protože už mají otupený ten jazyk i tím hliníkem, takže o to víc solí a říkají, hele, to není dostatečně slaný a furt solí a víc a víc a víc. A samozřejmě všechno i v tom životě musí být v rovnováze, jo? To znamená zase všeho moc škodí. Zase, když je to moc velký extrém solím, tak samozřejmě si způsobují zdravotní problémy, ale když nesolím zase vůbec, tak si zase dělám taky další problém, protože si nevytvářím tu důležitou kyselinu, to je kyselina chlorovodíková na to trávení. Jo? Takže oba extrémy, ani málo nebo vůbec, ani moc, to jsou oba extrémy, musíme ten střed, jo, to znamená, tam je to hlavně zaměřený, že ty lidi chtějí vlastně potraviny, které jsou rychlosoli, jo, takže další jsou tam nabalený Ečka a k té soli, k tomu sodíku, tak je nabalený ještě nějaký Ečko, to znamená, už to vzniká jako toxický, už se to usazuje potom třeba v kloubech a v jiných věcech, může to zvedat tlak a zároveň pokud tam hodně jenom sodíku, tak to je další problém, protože mi může se zvednout ten tlak. Protože já musím mít v bunce, když bych to vzal, vyvážený i draslík. Jo? Draslík je vlastně v bunce, je taková sodíko-draslíková pumpa, se tomu říká, a že musím mít vevnitř vlastně draslík a venku je sodík a když to mám v rovnováze nebo o něco víc draslíku, tak se mi nevtlačí dovnitř ten sodík a tím pádem se mi nezvedne třeba tlak. Jo? A to mi pak škodí. Vždycky to rovnováze, jo. Super, super. Super, ďakujem za odpoveď. Znovu vás chcem vyzvať, ďakujem, že nás sledujete. Napíšte nám, prosím vás, super, už tam je nejaký like, vidím tam, že objate, že niekto s nami akože súhlasí, ale nevidím žiadny komentár, takže ľudia, poďme, píšte komentáre, akú sol používate, kde kupujete sol. Pokiaľ máte nejakú otázku, kľudne napíšte, hneď ako skončíme, tak Peter vám na tú otázku odpovie. No a moja ďalšia otázka pre teba je, jaké sú najlepšie stratégie pro udržení optimálnej rovnováhy soli v tele? Ty už si volačo hovoril, ale ešte raz sa spýtam. Zvláště pro lidi, ktorí sa snaží o zlepšení svého zdravotného stavu nebo hledají alternatívne metódy léčby. Tak určite zařadit do jídelníčku tu sůl. Ideálně tu sůl pít s vodou, aby jsem to dostal jakoby nejlépe do té buňky, ale samozřejmě potřebuji i ten draslík vyvážit, aby, jak jsem říkal, že tam sodíko draslíková pumpa v té buňce,
tak potřebujeme to vyvážit, takže potřebuji jíst třeba, kde se bere draslík, tak je v zelenině a v ovoci. A to potřebuji dát do každého denního jídelníčku. Jo? Protože zase, když bych jenom furt solil, tak potřebuji vyrovnávat i s tím draslíkem. Tím pádem je to v pořádku. Zároveň u téhle soli je perfektní, u té ryzekelské soli, že jsou tam 3 hořčíky, vlastně tím pádem za tím hořčíkem jde ta voda, takže krásně se to dostává i do té buňky a tím vlastně hydratuju tu buňku krásně. Takže taky pomocníky jsou tam v těch minerálech. Super, super. Silviu Petruškovú pozdravujeme. Silvia, napíš nám, čo ty používaš v Londýne, akú sol. Máte tam vôbec nejakú dobrú sol? Napíš nám, sme na to veľmi zvedaví. Peťo, ďakujem za odpoveď. No a teraz sa posunme trošku ďalej. Bavili sme sa o tom, že teda akú sol by sme mali používať, ako jesť, ako vnútorne myslím, áno. K tomu poviem iba toľko, že ja som sa stretol s veľa ľuďmi aj tu na Bali, ktorí sú prísni vegáni. To znamená, že to ešte viac ako vegetariáni. A oni hlásajú, že najlepšie je teda samozrejme nepoužívať žiadnu sol, že je dostatek všade vo všetkých potravinách a tak ďalej. Takže ty si nám na to odpovedal, že áno, je to treba v tej rovnováhe, že to je to najlepšie tak, ako by to bolo. Takže to je celkom fajn. Medzi tým nám tu napísala Silvia, super, ďakujeme. Takže Peťo, Silvia napísala, že Himalayan sol už roky používa. To je dobré? Určitě je to lepší než ta kuchyňská, určitě má kolem 72 minerálů, takže ta je perfektní. Pokud si to bude chtít ještě vyladit, zlepšit, protože třeba ta ryzekelská sůl lidi baví, že ona zvedá chuťový pohárky, jo, v němi, takže vlastně to tělo krásně cítí, kdy má žízeň, kdy ne, a zároveň má víc vitamínů, jo, dá minerálů, jo. Takže super, takže třeba tohle, ale nicméně himalajská je určitě fajn volba. Jo, lepší. Okay. Akorát se to vždycky těží, musím se zase podívat, že se to těží s bíječkama v Pakistánu a podobně. Tady tohle je prostě technologii, kde ty lidi se tam smějou, baví je ta práce, ručně to sbírají, 4 roky se to suší, takže každý ať si zváží, jakou energii si myslí, že tam je vložená. Jo, a to jde nám do těla potom. Super, takže Silvia napísala, že ďakujem, ďalej napísala, že ale solím málo, takže solí málo, takže Silvia, počula si, čo hovorí Peter, treba to mať v rovnováhe. Ja si myslím, že môj nebohý detko, ten vždycky hovoril, keď som bol malý chlapec a keď som bol na prázdninách, tak vždycky mi povedal, Milanko, všetkého je dobrého si dať, ale s rovnováhou a s rozumom a tak z každého troška. A myslím si, že čím som starší, tak stále verím tomu, že ten detko mal pravdu, pretože nikdy nebol tlstý, nikdy nemal nejaké problémy, proste všetko bolo v pohode, bol zdravý ako repa. No a ja som hovoril, že prejdeme ďalej, moja ďalšia otázka, teda to sme sa bavili, že o tom, ako používať v kuchyni tú sol. A teraz čo s tou keltskou solou? Dá sa to použiť aj pre telo nejako inak? Na maximum, čo sa dá pre telo urobiť? Určitě, já třeba v mém případě, tak já to vždycky dělám to, že tak ráno, tak si vezmu krystalky soli právě na jazyk a normálně vezmu si vlažnou vodu a lehce to jakoby jenom lehce dám si loka a vlastně rozmělním. A nevieš nám to ukázat? Ty nemáš někde tu keltskou sol, ty krystalíky, že by si nám to ukázal? Vzal jsem tady na ukázku právě, že tady mám je s tím draslíkem. Je to to jaké červené. No, je tam vlastně draslík a sodík, jo? To znamená, že to je s řepou 100% extratem. Takže je tam vlastně draslík, takže už je to přímo namíchaný. No a já to dělám tak, že si to otevřu normálně, způsobem takhle a vezmu si takhle krystalek a dám si to takhle na jazyk, jako do pusy a vezmu si pohárek, kdy si to jemně rozmělním. Tak to je zaujímavé, no. Rozpustit, jo. A uvidíte sami, že to baví jak lidi, tak i děti, když si to ještě dáte do rodiny, jakoby s dětma, tak je to baví, protože ono to zvedá fakt ty chutě, jo. Teda ty chuťové pohárky. Takže perfektně vlastně to tělo se hezky čistí a zároveň vnímá potom, kdy má žízeň a perfektně mu ty věci fungujou, jo. Aby hydratoval ho. Áno, čiže podľa teba takéto tie kryštáliky malé, to úplne stačí za deň, áno? Ne, určitě ne. Ideálně plus minus zase, záleží samozřejmě, když člověk má víc aktivní ten život, jo. To znamená příklad, doporučuji se ty 2 gramy. 2 gramy za den aspoň.
protože v jídle tolik není. Jo. Když já se spotím, třeba budu běhat nebo budu ve fitku, tak vyloučím hodně potu. Ten pot je slaný, jo. Takže já vyloučím hodně vlastně soli z toho těla, ale když piju klasickou vodu, třeba kohoutkovou nebo jinou, tak vlastně já tu sůl nedostávám už do těla. Jo? Ani to zelení tolik není. Takže tím pádem mi to chybí. Jo, a pak ty lidi třeba mají křeče, nebo se motá hlava. Jo? Třeba právě ideální se doporučuje, a je to i studiema prokázaný, že když třeba člověk jde běhat maraton, nebo jde do fitka nebo podobně, tak je ideální si vzít normálně lžíci soli, kávový třeba, dát si ji do pusy před cvičením půl hodinky, zapít to vodou, jak jsem vám před chvílí ukazoval, zacvičit si a pak potom cvičení znova, jo? Protože ono to zvedá za prvý energii, druhá věc, drží to svaly a zároveň drží to i tu vodu, jo? Takže člověk není dehydrovaný a má dostatek vlastně té soli v sobě. Takže to klidně vyzkoušejte a tím pádem se můžete zbavit křečí a různých následků po cvičení. To je super, že si to povedal. Ty si hovoril presne o tých športovcoch. Ja si pamätám, že keď som mal zhruba nejakých, ja neviem, 16-17 rokov, tak som bol vtedy taký veľmi nabudený a bavil ma triatlon. Som to skúšal raz, lebo dvakrát v živote. A ja si pamätám, že tí triatlonisti, tí železní muži, čo behali, proste tam beháš, pláváš a bicykluješ, tak keď bol už úplne KO, že mal nejaké krče, tak oni mu tam dali lyžičku soli. Vtedy som to nechápal, že prečo mu nedali čokoládu, alebo prečo mu nedali vodu, alebo nejaký džús, alebo Coca-Colu, ale proste dali mu tam lyžičku soli. Takže teraz mi je to úplne jasné. Takže ďakujem veľmi pekne za odpoveď. No, píše nám tu Silvia, súhlasím, aj slivovicu dobrú je dobre si dať čas od času na zdravie. Áno, ukáž nám ako, takže Peťo nám to ukázal. Zaujímavé, ďakujeme. Silvia je veľmi aktívna, ostatní spíte a neviem, napíšte prosím vás nejaký komentár. Nebojte sa, nehambite sa, my sme tu pre vás, my sa tu nepotrebujeme ukazovať. Když budeme vědět, tak rádi odpovíme. No, Silvia sa píše, vidíš, ako dlho treba toto praktizovať, čo si ukazoval? On je to styl života, jo, to znamená, protože zeptejte se těle a nedejte mu sůl, jo, tak ono se vám ozve, jo, to znamená, to sůl potřebuje. Vemte si to, když nedáte zvířátku třeba v zimě sůl. Jak dlouho vydrží? No, to je zaujímavé tiež, no. A to je stejný to tělo, jo, protože sůl má funkci hlavně uchovat, jo, vlastně vytvořit tu kyselinu chlorovodíkovou, držet vodu, držet náš mozek, držet lymfu. Ono je to kompletní, jo, to znamená, ono to dělá ten elektrolyt vlastně v tom těle, jo, to je taky důležitý, jo. Takže i ta krev, jo. Jasné. To je slaný, jo, takže bez toho opravdu nemůžeme fungovat. Takže určitě to dá do každodenního běžného života, jo. A fakt vás to začne bavit, třeba my jsme to dali, třeba klienti si to vzali, třeba majitele firem, tak to vzali si, teď to tam jí, teď to dali sekretářce, teď to jí zaměstnanci, jo, takže je to takový vtipný, jak mi to vždycky popisujou, no a dneska si dělají třeba koupele, jo, protože jim to třeba pomáhá hodně a hodně to lidem pomáhá, protože ta koupel s touhle solí, tak on si doma připraví vanu vlastně a má tam moře a ono se to přes ty pory dostává krásně, jo, protože kůše je jedna z největších orgánů plochy ohledně, takže se to dostává do těch porků a dostává se to zase do těla, jo, a ty lidi jsou pak jak znovu zrození, takže když jsou unavený, ve stresu, cokoliv, tak vlastně si dělají potom třeba solní koupele, jo, který máme potom procedury, které si ty lidi, když jim je řekneme, tak si je můžou dělat, jo, to je třeba 10 takových koupelí plus se sodou bikarbonou. Jo, super, takže... a ešte otázka teraz, moja taká ma napadla teraz, že a čo taký, že keď majú opicu, či kocovinu po vašom, alebo to je moc krásný příběh, od klienta jsem slyšel právě, že s bráchou tak si dali večer víno a nechtěli mít kocovinu, tak si právě dali tady tu sůl s tím draslíkem, jo, a normálně druhý den vůbec nic. Nebolela takže kedy chytila policajti, tak nenafúkali, ano? Ne, to zase oni neviděli, ale jenom když si vezmeme, co je kocovina. Kocovina je vlastně dehydratace, jo, to znamená, my se motáme jenom z důvodu toho, že nám chybí voda. My se dehydrujeme tím alkoholem, jo, takže když slivovici, tak jenom s mírou, jo. Takže Silvia, keď si dáš slivovicu, tak prosím ťa na druhý deň určite treba dať keltskú sol.
A nebylo je, hlava nebylo jim špatně, jo. Takže tohle je perfektní, že... Tak. No máme tu otázku ďalšiu pre teba. Ako viem, že mám málo soli v tele? Tak většinou ty lidi, my to měříme, teda my děláme diagnostiky, kdy zjistíme, kolik vlastně sodíků, drstlíků a těchto věcích má v sobě, jestli má kyselinu chlorovodíkovou. No a pozná to většinou, že má nějaký už stav, jo? Že má třeba nějaký křeče nebo něco, nebo je unavený a dalších jakoby věci a už necítí, jako že má třeba solit, jo? Že už nevnímá jakoby ty chutě, jo? Nebo něco takového, jo? Protože většinou člověk má pestrý chutě, jo? Když jakoby tu fungují. Ale většinou se to dá jako tím diagnostickým přístrojem jako změřit. No. Super, takže všetci, čo by ste chceli diagnostiku, pokiaľ by ste chceli konzultáciu, tu na tejto webovej stránke, tuto to vidíte, www.petrsemrad.cz, stačí, keď kliknete na tú stránku, tam sa môžete ozvať na konzultáciu. Samozrejme, moja posledná otázka je v podstate, keď bavili sme sa dlho o tej keľtskej soli, takže kde si môžem kúpiť, alebo kde si môžeme kúpiť takúto keľtskú sol? Tak u nás na e-shopu, na těch stránkách Petr Semrad, tak tam je e-shop, takovýhle soli tam jsou, třeba tady vidíte, jak tady právě obrázek, je tady hezky, jak on sbírá vlastně tu sůl, tady tou starou technologií, těma dřevěnýma hrablema, jo, tady na těch solništích. Jo, takže takovýhle různý soli, jedna je jemná, jedna je hrubá, jo, takže můžu jít do kuchyně a pak jsou takovýhle vlastně drstlíkový ty soli, že už to mám přímo namíchaný, jo. Takže to všechno je na tom e-shopu, tady na tom Petr Semrad, tak tam si nahoře můžu kliknout a je tam e-shop a tam už jsou všechny soli. Super, ďakujeme za odpoveď. A ešte moja taká otázka jedna teraz ma napadla, keď si ukazoval tie dva balíky, tie dva sáčky. Tak čo je lepšie, keď je hrubozrná alebo jemnozrnátá sol? Alebo to je jedno? Takhle, každý má vyhovuje různý věci, jo. To znamená, třeba tu hrubozrnnou používáme, že jo, si dávám na jazyk, a zapijem to, nebo koupele, nebo do mlýnku, jo. Ale ne každý chce posypat si hrubou solí jídlo, takže máme potom jemnou, už přímo namletou, takže už je takhle předpřipravená, anebo vyloženě k tomu jídlu už máme přímo, že už nemusí řešit takhle drstlík určitě, ty potraviny, zeleninu, ovoce, ale nicméně už to tady má podpořený, jo, aby to bylo vlastně vyvážený v té buňce. Takže to může tímto způsobem, no. Takže takovýhle vlastně ty OK, máme tu ešte také, že napísala tu ešte Silvia, že čo tu píše, že no a toto je super cez kúpel alebo more, potom písala, že od štamperlíka mi nikdy nemôže byť zle. Silvia, keď ich dáš veľa, tak ver mi, že ti zle bude. A napísala tu, že áno, že tak pozriem v Londýne keľtskú sol, super. No a potom tu píše Lenka, to sú najaktívnejšie, vy ste úplne úžasné. Jen se ich negdí sejde více, dobrá slivovice je základ domácí lekárničky i u nás. Super, áno, súhlas, je to tak. OK, takže ja by som to chcel nejakým spôsobom ukončiť z toho dôvodu, že už vysielame nejakú tú dobu. Ideme 28 minút, takže aby to nebolo pre vás také dlhé. Prepravujeme ďalšiu sériu takýchto. Ešte tu napísala Lenka. Používame rízy keľtskou sůl. Syn si ji i bere samotnou, ja ji miluji na chleba s máslem a do nahřívacího polštáčku a muž na stejky. Tak steak by som si dala ja, to ďakujem, to je úplná paráda. No a Peťo, posledná moja taká na teba otázka. Na čo sa môžu diváci tešiť, alebo na čo sa môžeme tešiť na ďalšie vysielanie? Aká téma? Aká bude téma? Určitě, to jsme prošli ty témata, že jo, voda, sůl, tak teď je určitě důležité dýchání a dýchání, že jak je klíčem vlastně k dlouhověkosti. Jak si můžu prodloužit život, jak si můžu pomoct v tom životě a prodloužit si život. Super, ďakujem veľmi pekne za tvoje odpovede, pozdravujem ťa do Prahy, čauko, pekný deň. No a vážení, takže ďakujem ešte raz za to, že ste nás sledovali. Na záver dovolte mi, aby som vás všetkých pozval. Tí, ktoré ste není ešte stále vo facebookovej skupine komunite úžasných ľudí, tak ako je tu Silvia, Lenka, Peťo, ja a ďalší, ktorí už sú tam, ktorých zaujíma, ktorým naozaj záleží na tom, aby boli zdraví, aby žili zdravý život, že sa starajú o to zdravie a nie len o vodu, o sol, o dýchanie a tak ďalej a ďalšie témy.
tak vás pozývam, pripojte sa do komunity takýchto ľudí. Práve na Facebooku existuje takáto facebooková stránka. Tá facebooková stránka sa volá Top Secret života. Takže presne toto, čo tu vidíte, www.facebook.com/groups/Top Secret života. Po skončení vám to pošlem do komentára, takže v komentári stačí iba keď kliknete na to modré. Pozor, musíte tam odpovedať na 3 otázky. Prvá otázka veľmi jednoduchá, áno, nie, druhá, áno, nie. A tretia otázka je treba zanechať e-mail. Ak tieto 3 veci neurobíte, sorry, bohužiaľ, nedostanete sa do tejto skupiny. Takéto sú pravidlá tejto skupiny, pretože chceme tam ľudí, ktorým na tom ozaj záleží, majú záujem o to, o čom sa tu bavíme. Nechceme tam ľudí iba nejakých okukávačov, nechceme tam nejakých takých, ktorí proste len tam tak chcú byť. Takže naozaj, ak vám záleží na vašom zdraví, určite vám odporúčam, aby ste do tejto facebookovej skupiny sa pridali. No a samozrejme na záver, čokoľvek, čo potrebujete, sa dozviete na webovej stránke www.petersemrad.cz. Je tam všetko o Petrovi, čo robí, čomu sa venuje. Takisto tam nájdete recenzie ľudí, ktorí prešli diagnostikou, ktorí sa stretli s ním, ktorým pomohol. Takisto tam nájdete rôzne témy. Takisto je tam kompletný e-shop. To znamená, že hore v tom hlavnom menu si kliknete na shop, alebo e-shop teda, pardon. A na tom e-shope si môžete zabezpečiť takúto rízi keltskú sůl, alebo teda keltskú sol po slovensky, takisto flašku na vodu, takisto rôzne výživové doplnky, rôzne ďalšie veci, ktoré naozaj podporujú toto zdravie. Takže ešte raz všetkým vám ďakujem predovšetkým tým, ktorí boli veľmi aktívni, jak Silvie, tak Lenke. Na vás všetkých ostatných sa tešíme presne takto budúci týždeň v piatok o 11:00. A pozor, novinka taká, v nedeľu nasledujte na Instagrame, pretože tak ako sme včera vysielali na Instagrame Petr Semrad Secret a na Instagrame Milan Vasko Oficiál, kde sa pobavíme. Tentokrát to bude zase o soli, tí, čo ste nestihli. A samozrejme, pokiaľ budete mať akékoľvek otázky, toto video, ktoré teraz tu bolo naživo vysielané, bude stále na facebookovom profile Petr Semrad, takisto bude stále na facebookovej stránke Milan Vasko Oficiál, takisto bude na YouTube, kde môžete to video si stále pozrieť, pretože možno niektorí z vás teraz sú v práci, možno niektorí už sú na dovolenke, možno niektorí nemohli, len tak nakúkli. Ja som tu videl, že tam naskočili nejakí ľudia, potom vyskočili. Tak jednoducho kedykoľvek si to môžete pozrieť. Je to pre vás, je to forma, pretože chceme vám týmto poslúžiť, chceme vám týmto pomôcť. Veľmi sa tešíme na vás a vidíme sa budúci týždeň. Pozdravujem z Bali, pozdravujem do Prahy, pozdravujem do Bratislavy, pozdravujem do Čech, pozdravujem na Slovensko. Majte krásny deň. Ahojte.